Ahoj, zdravím vás z Frankfurtu, tentokrát ze stánku Porsche, kam nás překvapivě nepřitáhl nový Cayenne, ale naopak tento krásný bílý hybridní krasavec. Jednoduše řečeno, jde o Porsche Panamera ve verzi kombi a nutno říci, že vypadá opravdu nádherně. Pojďme se rovnou podívat do zavazadelníků. Ten není rozhodně malý a tak na nějakých větších, delších, po případě cestách, kdy potřebujete přivést nějaká ta větší zavazadla, byste neměli mít nějaký extra velký problém. Pojďme se na chviličku mrknout i do interiéru. To, že jde o hybridní Panameru, prakticky nepoznáte. Pokud jste někdy v Panameře seděli, po případě četli náš test, tak vidíte, že zde je vše tak jako v naftové, po případě v benzínové variantě. Výkon je 462 koní, zrychlení z 0 na 100 zvládnete pod 5 vteřin a papírová spotřeba je lehce nad 2 litry, ale s tím rozhodně nepočítejte. Samozřejmostí jsou i pěkná velká kola. Konkrétně zde jde o rozměr 275 na 35 o velikosti 21 palců. Na frankfurtském autosalonu samozřejmě není vystavená jenom Panamera, hybridní Panamera ve verzi kombi, ale i ta krátká. A vy se můžete podívat, zda se vám líbí právě toto provedení, anebo námi upřednostňovaná varianta kombi. Co se týká té krátké varianty, tak jak vidíte, tak ta je zde ve variantě Panamera Turbo S, tedy té nejsilnější motorizaci, kterou si do hybridní Panamery můžete dát. No a my se teďka půjdeme podívat na kombíkovou variantu, tak abyste měli přímé porovnání, která se vám líbí více.